No nic, ode mě je to všechno, mějte se krásně a uvidíme se v březnu. Vidíte to, a nakonec to nebylo ani tak hrozný. Máme 1. února, dneska mám svoje 19. narozeniny a to znamená, že... Bys mi mohl třeba něco hezkýho napsat, že jo? Co? To dneska tady pro vás mám 4 hry, které 100% znáte nebo jste zahlídli v jedné se spousty virálních reklam. Před začátkem ale ještě malý disclaimer, ani jedna z her, která se dneska objeví ve videu, není sponzorovaná, v dnešním videu není absolutně žádný sponzor. OK? Reklamy jsou samozřejmě důležitý, jsou super a dost možná jste viděli můj ksicht kolovat teďka po YouTube v jedný z reklam. Nazdar! Říkali jste si, co tam dělá tyhle, že už je dávno mrtvý? Nejdal. Ne, vážně, pojďme se vrhnout na první hru, která se jmenuje Cantmaster. Cantmaster je zrovna hra, kterou totiž z reklam určitě znáte a proto jsem jí dal hnedka na první místo. Protože kdykoliv, když jste viděli fakt nějaký fajnový post na Instagramu a bylo tam, že swipni a uvidíš něco zázračného, tak ty si swipnul a tam byla reklama na tuhle hru. A bylo to fakt všude, bylo to už chvílema docela nesnesitelný a proto jsem se rozhodl, že si ji dneska zahrajeme. Je to teda hra, která se hraje na výšku. Teď jsem tu hru stáhnul. Jediný, co já tady vidím, je podrž. A hejbej. Co mám dělat? No víš co? Držím a už hraju. Právě mám 100 panáčků, teď tady sežeru 67 panáčků a je to vlastně ta hra jenom o tom, že vy se rozhodujete, jestli jít levou nebo pravou stranou v závislosti na tom, kolik panáčků vy dostanete. Právě jsem prošel prvním levelem, dole koukám, že je nonstop nějaká reklama a dostal jsem nějaký bonus, samozřejmě na mě skočila už další reklama. Ani mě to nepustí zavřít tu reklamu, tady toho bude fakt jako randál, se bojím těch reklam. Splnil jsem první level a nabíháme tady nějaká figurka, která je momentálně ve 20% a získal jsem 156 coinů. OK, je tady store, v tom storu můžeme utrácet ty coiny za skiny. A jak koukám, tak na další skin potřebuji 500 coinů a to si samozřejmě splním přehrátím reklamy, to teďka dělat nebudu. Ale je vidět, že ten úmysl téhle hry je naprosto jednoduchý a dost možná i skvěle udělaný marketing doprovází tuhle hru, protože jak říkám, byla všude. Byla to první hra, která mě napadla, když jsem se bavil o téhle sérii a jdeme si dát další běh. Tady je to jasný, půjdu doprava po stovce, zbléznu těch 67 protivníků, je tady plusko a krát, samozřejmě lehká matika. Vynásobíme si to, teďka mi tady pár panáčků zbyde a buď to dám krát 5 nebo 40, tady nešlo nic udělat, jo, tam byl prostě max, mě to už dál nepustilo a stejně jsem přišel o půlku svojí krásný armády. Po splnění levelu se mi pustila další reklama a já tady normálně teďka získávám tipy do dalšího dílu, týhle z tý třeba možná i série, jo, protože to je jako fakt neskutečný a hlavně mi to přijde docela zajímavý, nevěděl jsem ještě nikoho, kdo by se na to takhle v Česku podíval z tohohle pohledu. Můžu ještě použít ty coiny tady dole, koukám, že si můžu upgradenout level 2 income a můžu taky startovat s více jednotkama, než jenom s jedním panáčkem. Vrhneme se po té stovce tady opět, narval jsem to úplně doleva a stejně mi přijde, že jsem tam přišel o nějaký panáčky, hodím si plus 70, pokusím se projít prostředkem, to se mi relativně povedlo. Tady jen tak projdu 100 panáčku do plusu, narvu to tam, no a tady můžu tepnout pro nějaký bonus, tak zkusíme chytnout tu 80-ku. Je tam 80-ka, takže nakonec jsme tady, koukám, k nějakému bossovi proběhli a tohle reálně vypadá jako hra, kterou tady máme v dalším videu, protože ty reklamy jsou na to fakt neuvěřitelné. Vyloženě reklama na hru, která mi vyskočila teďka, je hra, na kterou se jdeme teď hned vrhnout, protože já nevím seznamu, takže jsme si krásně ukázali v reálu, jak ty reklamy vypadají, ale stejně vám pustím ještě jednu ukázku, abyste to v hlavičkách hezky pospojovali a uvědomili si, která hra nás čeká teďka. Další hra, která se mi tady teďka načítá, se jmenuje Homescapes a já... Ruku na srdce, přátelé, já jsem v životě neviděl tak strašně random reklamy, jako má tato hra. Nevím absolutně, co od té hry očekávat, co si o ní myslet, protože já jsem viděl třeba 30 různých variant reklam, vždycky to končilo tragicky. V těch reklamách ty postavy buď umírají, nebo skoro umírají. Vaším úkolem je většinou je nějakým způsobem zachránit z nějakých nepříjemných situací, řešíte za ně nějaký daily tasky. V reklamách to vypadalo docela zajímavě, samozřejmě reklamy snadno a lehce klamou, pojďme se proto podívat, jak vypadá hra Homescapes ve skutečnosti. Jsme teda na uvítacím screenu, koukám, že mě tady uvítalo naprosto krásný tlačítko play, který na mě svítí zeleně a dostal jsem tady nějakou cinematiku, pozor, to není jen tak. And those are the best dreams. Imagine how happy we would be if we could relive all those moments. Působí to zatím strašně fajn, jako to vypadá jako fakt fajn hra. Líbí se mi ta cinematika. Austin the Butler is going back to his childhood home.
One full of wonderful memories. OK, vrací se teda k sobě domů, vzal letadlo. A vypadá to, že to bude nějaký starší domeček, který budeme muset nějakým způsobem opravit. Oh, my childhood home. It brings back so many memories. Instantně jsem si rozbil čumák. Jsou tady teďka nějaký monology, takže to odkývám, protože se přiznám, že ta story teďka to bych chtěl nechat stranou a chtěl bych se fakt podívat na ten gameplay jako takový. Teď to působí fakt jak v reklamě, teď to působí fakt real, jo, takže přijdu, je to taková interakčka, prostě klikáte, je to klikačka. Já jsem tak strašně rád, že to vypadá jako v té reklamě. Mě neskutečně vyhovuje, že prostě fakt přesně takhle vypadaly i ty reklamy, byly stejným způsobem interaktivní. A teďka jsem se teda dostal do první situace, kdy on se klepe zimou, za ním je rozbitý okno a jsou tam pavouci, který ho dost možná děsej. Já si myslím, že ani okno, ani ten fireplace není špatná možnost, OK? Zaděláme okno ale, protože si mi přijde, že to je jako... Chtěl jsem říct priorita a oni si mě teďka zeptají, čím to okno chci zadělat. Buď tam dám nový okno, anebo to prostě zadělám novinama. Tak já bych zkusil to jako okno. Výborně, rozhodl jsem se správně. Ty, výborně. Nevím, jaký je tady Peggy. Je dost možný, že tahle hra je prostě fakt pro 5letý děti, kteří se prostě učí s telefonama. Ale je to klikačka, je to v pohodě. Teď ho hřejeme konečně, protože mu byla zima. Buď tam střílíme rachejtli nebo zápalku. Hele, co se stane, když tam dám tu rachejtli? Pošleme tam rachejtli. Reálně by to mohlo taky začít hořet. Výborně. Dost random. A teďka teda ty pavouci, kteří tady tak nějak lezou kolem něj, zbavíme se jich taky. A to buď koštětem, anebo sprejem. Těžko říct, buď vezmu to koště a rozmetám je úplně na sračku a bude to přesně jako v takovýhle videích, který mě brutálně děsají. A nebo vezmu ten sprej a oni prostě hodí záda a bude to úplně v klidu, jo? Takže je to docela... Já zkusím sprej čistě, protože mě zajímá ta animace. OK. Completl jsem level, zatím to působí hrozně jednoduše, příjemně, ta hra běží svižně, je tady nějaký příběh k tomu, byla tady cinematika, která nás na začátku uvítala, není tady 4 miliardy tlačítek, neskočila na mě zatím ještě žádná reklama, teďka mám vybrat koberec, který natáhneme do domu, mně se třeba líbí ten červený, působí, chápeš, jako red carpet, působí to docela v pohodě, superová animace, hele, letí to tam, je to úplně smooth. A teďka říká, že se to snad bude mamce líbit a že slyší někoho u dveří, takže by to mohla být máma s tátou. Objemněte si to, jak se poplácal s taťkou, frajer. OK, rodinný problémy, to mě nezajímají, budu se jmenovat třeba Řehoř. A jelikož to nepodporuje diakritiku, tak jsem skončil s Řehorem. Dialogy, chci řešit ještě jeden level, chci si zažít ještě jednu interaktivní klikačku a pak budu úplně šťastný. Jasněčka, máme tady místnost, se kterou se opět musí něco stát, musíme ji nějakým způsobem hodit do pusu, myslím si, že jsem na to nejvhodnější adept. OK, tohle bylo v reklamách taky, to jsem rád, že to vidím přímo ve hře. Teďka to je taková ta klasická spojovačka, nevím přesně, jak se tomuhle typu hry říká, ale je to takový to úplně nejklasičtější, co jste prostě hráli reálně, když jste dostali první telefon, mohlo vám být 5 let a už prostě takovýhle typ hry jste měli stažený, jo. Takže prostě spojujete, mečujete stejný obrázky, není na tom nic složitýho, i když samozřejmě by mě nepřekvapilo, kdybych tady na takhle triviální věci pohořel. Vyhrál jsem další level, no za mě naprostá ideálka. Homescapes je dost zajímavá hra, působí na mě z těch pár minut, co jsem si ji vyzkoušel, velice pozitivně a reálně by mě asi ani nepřekvapilo, nebo nebránil bych se tomu, kdybychom prostě z toho udělali někde jako full video, že bychom si prostě zkusili zahrát tu hru, ponořili se do toho. Je tam sice asi trošičku nižší Peggy, když vidím, jakým způsobem je ta hra vedená, ale vůbec mě neurazilo to, jak vypadala, ani to, jak se hrála. Přišlo mi to velice příjemný. Jdeme se podívat na hru třetí. Jako třetí hru jsem si vybral hru Fishdom, která má taky spoustu variací v reklamě, taky na mě působila jako virálně a viděl jsem ji milionkrát. A kdo ví, je dost možný, že hra Fishdom se pro mě stane další záchodovkou, kterou si prostě na těch pár minut denně zapnu. Působí na mě úplně stejně jako Homescapes, jakože přísahám bohu, když jsem viděl to UIko, když se ta hra zaple, já vám tady dám teďka comparison. Já mám pocit, že to je od stejný vývojářů jako Homescapes. A to jsem si nezjišťoval, já jsem tady prostě postavoval. Už si to nějakým způsobem tady vzalo moje jméno, nevím jak, ale necháme ho tam, protože přesně stejný nick mám i na Instagramu, kde mě určitě běžte teď hned sledovat, máte ho tady dole, anebo právě teďka tady ve hře Fishdom. Rád tě pozdravím, Ogi, tohle je tvoje akvárko a já ti pomůžu ho sestavit. Nebo dát opět do pucu. To je od stejných vývojářů, určitě. Je tady rybka, hledá se Nemo, klasika, koupil jsem si ji do svého akvárka. Ale tohle je přesně ta věc, ano!
Tohle je přesně ta věc, se kterou se setkáváte v reklamách. A já jsem si říkal, jestli ta mechanika tam skutečně bude a že si ji chci zkusit. A když vidím tu animaci ruky, už jsem si na 1000% jistý, že to je od stejného vývojáře jako Homescapes. Takže teďka, buď, jasně, já se s toho musím nějak vymotat teďka, jo, tak teďka jsem ji asi zabil a, nebo, ne, ne, ok, vyrovnalo se to, tady bylo by divný, kdyby mě hned v prvním levelu chtěli takhle brutálně nachytat. Teďka se zkusím prvně zbavit týdle. A teďka se zbavím týdle. A teďka, mám pocit, že přesně tenhle ten level je vyobrazený v reklamě. Tak já to teda vyzkouším. Nebo dobře, výborně, nezabili jsme ho, ale odehnali jsme ho, takže mi to teďka, jo. Jo, tahle hra je fakt pro mladší. OK, uznávám. Celá upřímně, asi by mě trošičku překvapilo, kdybych tuhle hru viděl staženou u nějakého vrstevníka v buse při cestě do školy, ale jo, může to být další klasická odreagovačka. Tady vidíme úplně stejnou mechaniku, jako jsme viděli v Homescapes. A mám pocit, že tady fakt není nějakým brutálním překvapením. Svičnu, šup, prohodím. Hele, já nepotřebuji ten návod, nenapovídám, já tomu rozumím. Leda hovno. Došly mi moves, takže tady ten level jsem regulárně prohrál. Ale nechci si ho dát znova, zakřiškoval jsem to. Čím hezčí si to akvárko postavím, tím větší budou rewardy, tím víc šťastný budou ty ryby v něm. Tady vidím takovou tu klasickou mechaniku, která se používá u takových těch her, který neúplně rád hraju, obzvlášť u mobilovek. A to jsou životy. Jak můžete vidět vlevo nahoře, pokazil jsem tam jeden život, což znamená, že jsem o něj přišel. A teďka 29 minut nebudu moc hrát, pokud bych přišel o ty další 4 zbývající životy. No a pak vás ta hra samozřejmě vybízí přikoupit si životy dost často i za reální prachy nebo za nějaký jako in-game prachy. Ty vám samozřejmě dost snadno dojdou. No a pak už prostě přijde řeč na reální penízky, který si prostě do té hry budete muset hodit, aby ta hra třeba za něco stála, nebo abyste měli tuhle tu super zářivou rybku a tamhle z toho super delfínka. Myslím si, že to chápu. Opět ale, co se týden z té hry týče, neurazila mě, myslím si, že splnila to. Po těch dvou hrách, které jsme tady dneska měli, tomu developerovi už docela věřím a my se jdeme vrhnout na čtvrtou a poslední hru dnešního videa a ta nese název Royal Match. Royal Match je hra, která mě docela zaujala, protože opět chytlavý reklamy, který jsem viděl úplně všude, je to hra, která je na vejšku a pane bože. Pane bože. No tak to jsme v prdeli. Já fakt nevím, co jsem to vybral do dnešního videa za hry. Ale koukám, že už tady opět setkáváme s touhle s tou spojovací mechanikou. Já už to mám dneska fakt docela dost, ale já mám pocit, já když to zase vidím, přátelé, já mám pocit, že jsem chytl úplně stejného developera, to je strašný. Teďka jsem chytl Royal Match, vyhrál jsem kolo, král mi tam dává thumbs up. Fakt moc děkuju. I za tohle děkuju. Já bych fakt chtěl pokračovat do dalšího kola, protože doufám, že tady bude i něco jiného, než jenom spojovačky tyhle, jo? Já jsem měl trošičku strach, když jsem se na to rozlížel, že říkám Royal Match? Je to na vejšku? Otevírají se tam truhličky? Doufám, že to nebude mít co dočinění s Clash Royalem, jo? Došel jsem k velice zajímavému poznatku. Hra Fish Dome a hra Homescapes skutečně jsou od jednoho vývojáře, ale tahle hra je od vývojáře jiného. Dost možná ty hry běží na úplně stejném engineu, jsou úplně stejným způsobem animovaný a fakt mi přijdou úplně stejný. To je neuvěřitelný, že tohle to prostě dělá jiný vývojář. Jsem brutálně překvapený. Máme tady, koukám, nějaký leaderboardy, jsou tady arény. Ono to fakt působí hrozně moc jak Clash Royale, ale prostě vůbec ono. Je tady vidět určitá inspirace, ale prostě Clash Royale je fakt zábavný. Tam prostě pustíš soupeře, máš ten kartičky, skládáš si deky, je to brutálně strategická hra. No a pak si pustíš tadyhle Royal Match a fakt jako zjišťuješ, že to je čistě jako mečovací hra, což mi mělo už z názvu dojít a nedošlo. Get some help. Takže zcela upřímně, Royal Match trošičku tady už zavrhnu, už se mi nechtějí mečovat jako další hry. Každopádně dneska jsme si vyzkoušeli 4 hry, Countermaster, Homescapes, Fish Dome a teďka poslední Royal Match, pardon. No a abych to dnešní video teda nějakým způsobem uzavřel, abych se vyjádřil k těm hrám, co jsme tady dneska viděli. Všechny hry, které jsme si dneska zahráli, byly relativně skutečný ve srovnání s tím, co člověk jako vidí v reklamě, což mě upřímně hrozně potěšilo, protože jsem očekával úplně diametrálně odlišný výsledek. Tyhle ty jako skemy se stávají asi spíš u počítačových her, kdy vidíte trailery, tam prostě tyhle nějaký asasín, vypadá to brutálně dobře, úplně jako next gen cinematiky a pak se prostě podíváte, vrhnete se do skutečné hry
a ta hra stojí prostě za hovno a vypadá úplně na hovno. Nebyl to případ dnešních her, byly to takový jako míň náročný oddychový záchodovky, uznávám, ale stejně mě udělalo radost, že splnili to, co slíbili. Ode mě je to každopádně z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Doufám, že bude zájem o tuhle sérii, že byste chtěli případně další videa. Celkově bychom si prostě mohli dát sérii her, že bych tady recenzoval nějaký mobilovky, přece jenom vyrůstali jsme na tomhle kanále, na Clash of Clans, na Clash Royale, na Brawl Stars, dokonce i Bumbi se tady jeden čas objevilo spoustu let zpátky, takže na tomhle kanále mám s mobilovkama nějaký zkušenosti. Pokud byste teda chtěli vidět nějakou hru v mým provedení, chtěli byste vidět, jak nějakou hru hodnotím, rozhodně mi napište vaše tipy do komentářů, já se hrozně moc rád přečtu a doufám, že můj opět velice očekávaný návrat přijmete s otevřenou náručí. Ode mě je to teda všechno, pokud se vám video líbilo a tahle série líbila, rozhodně podpořte lajkem, přilažte mi odběr, podívejte se do prvního odkazu do popisku, kde ještě stále najdete tenhle ten krásný merch a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, čekněte můj Instagram, mějte se hezky a ahoj.